Ztracené drogy. Ty drogy jsou tak dobrý. Ty vole, to je ale matroš. A uděláme tam 2 lesby. Co kdyby si tady něco dělala a nekoukala na ty stromy jako na idiota? Co kdyby jsme taky vrátila ty drogy? Po kolikátí mám říkat, že tvoje drogy nemám? Co? Dělej si, co chceš. No, to si teda budu dělat, co chci, protože na to mám jako právo, chápeš? Ty máš taky právo na to se vyspat. No neříkej, já jsem o tom vůbec nevěděla třeba. Víš co, říkej si, co chceš, já jdu rovnou. No tak to počkej, moje zdrogovaný vlasy se neobživí bez mě a bez drog. Kde je Rarity? A je. Super. No tak tam se schovávat nebudu. To je strašný. Jsou to vůbec žádný drogy, Tobě jde vážně o ty drogy, No víš? samozřejmě, že ano, protože mě to všichni vyšvipali. Víš co, dělej si tu, co chceš, já už jdu domů, vážně, nechci tady zmoknout. Ale já nemůžu jít domů, protože skamenělej strejda mi to všechno vyšťupe zase. Můžeš s těma drogama už přestat, už je to fakt otrava. Tvoje babička umřela na rakovinu. Ne. Jo. Ne. Ta tchýně je mrtvá. Jaká tchyně? Tvoje. Vážně, já myslím, že tvoje. Vidíš na tu popelnici, to je stejný jako tvoje baba. Víš co? Neka a neba, protože jsi strašná kámoška, nikdy se takovýho člověka nikdy neviděla. Aspoň jsem lepší kámoška než ty. No, mně tak nepřipadá, protože jsi hnusá, špatně se oblíkáš jako a tečka. A víš co, jsi strašná. Fakt ty nulo? A víš ty co, ty jsi strašná, ty Pojď modelko. sem něco dalšího o tebe. Já se bojím. Já se taky bojím. Co pak princeznička se bojí? Nejsem princeza, to si dovolíš moc. What the fuck? Hej, holka, co tam děláte? Nechte také mě? Twilight, proč nás sakra zveš sem v tom dešti? Protože jste moje kámošky, ne? A já kámošky ráda zvu. Děkujeme, je to o tebe fakt milý, Twilight. Cítím se toho. Jdu dovnitř, děkuju. Takhle nikam nejdeš, holčičko, to si pěkně vypiješ. Jak vypiju? Já přece bláto nepiju. Viděla jsi snad někdy poníka, který by pil bláto? Já teda ne. Hej, Rarity, dostal jsi skvělý nápad. Dneska bychom si mohli udělat přespávačku. Našla jsem drogy. Jako fakt, to je úžasný. No jo, jenže možná na tebe nezbyde, protože mám jenom pro mě Applejack. Jo, super, už se těším, nemůžu se dočkat, jdu si na nějakou knížku, jej. Cože, jak jako na mě nezbyde, protože kamenělý strýček by to všechno vyholil, takže já nevím, co s tím máme jako teď dělat, protože ty mi nedáš a já jsem úplně na trosky, haha, to jsem ale trdílko, že ano, trouba jeden. No, tak to máš blbý, já jsem myslela na Applejack, nevěděla jsem, že přijdeš, no a tady je moje knížka. Zasrada, Applejack, ona mi všechno ukrade, celý matroš vyhulí a ty to máš letáčky, super, papírky, hulej. Tak sorry, nemůžeš se zlobit na Applejack, já nevěděla, že přijdeš prostě, tak teď se koukej na ty obrázky, co tam jsou. Já vím, že je tam matroš. Že obrázky mi nebudou stačit, víš?
to sakra máte na sobě? To je divné. Můžete mi prosím vysvětlit, co to máte na sobě, jako je to moc divný. To jako na mě budete jenom vyjrat, nebo co? Prosím tě, zlatíčko, nedávej si s tím starosti, to je drogová maska. To je super! Drogová maska, to se mi moc líbí, o tom je tak zaškrtno. Co to je? Nějaká knížka drogy, tak? Jo, to je super, ale ne, nechci, děkuji. No nic, já už jdu, tak čau. Vžum, tam nejdu. Jo, můžu tu masku, prosím. To je super! Jo. Co to je? Už jsem ti to říkala, je to drogová maska a tatě A to, že je to drogová maska, mě nezajímá, já ji nechci. Okurky jsou okurky a ty jsou mňamozný, mňam. Takže tady máme všechno, už jenom jedno. Můžeš si to nechat proboha na sebe, nic si to neudělá, jako nevím, co furt vyvádíš. Jsi prostě debil nebo co, já to nechápu. Furt něco chce. Chápeš, že takováhle dobrá okurka nesmí být na masce? To je co, jenom tvoje kravy. No, moje kravina je fajn. Fuj, jsi vůbec nehygienická, ty vypadáš jak prase ze stáje. Že takhle se to dřív dělávalo, děvenko. Ať už je moderní doba, ty vole, jdi do koše, když sem nepatříš. Sama jdi do koše, já jsem náhodou hezčí než ty. Jo. A to jako říkal kdo? Ale holky, uklidněte se, máme večíru. Super. Tak co, zbyl na mě nějaký matroš? Já nevím, jako já se bojím. Ne, nezbyl, všechno jsme to snědli. Applejack má pravdu. Tak zapsáno. Super. Počkat, tady ještě něco nemám. Historky. Super, už jdeme na strašidelné historky. Tak můžu začít, protože já mám super historky. A jinak si dejte odchod. I ty, Rarity, jsi divná. Jo, no, tak. Proto nenávidím šmrdlivé podniky, protože ví moc. Jako moje babička. Chápeš to? To je hruza. Prostě normální katastrofa. Ona byla strašně hnusná. I ta Applejack, vole, udělá a všichni Ty chci. jsi měla babičku, o tom Ale ani zřejmě, nevím. že měla. Kdo by taky ji neměl? Tak co, těšíte se na strašidelné historky? Já teda jo. No bezhlavý muž řekl, že jsem mrtvý, ale on doopravdy nebyl. Jenom neměl hlavu. A on si myslel, že všechny může vyděsit, dokud nezjistil, že je mrtvý. Neuběhl se mu v baráku. Pojďte holky, to jsem já. Strašidelné historky zapsány. Tak co holky, dáme si ještě nějaký drogy nebo ne? Twilight, a ty dávej pozor, musíš to přesně na to, nebo tě vykuchu. Výborně. A to má být zase jako co, tvoje nána? Mňam. Je to máš dobrý. Hej, ty Applejack, nechceš si dát tvůj frňák někam do piče? Dám si ho tam až po tobě, ty princezno. Tak, dortíky máme. Tak, co bude další, holky? Kdybychom si zahráli bočící hru, která se jmenuje Waterboarding, jo, je to fakt sranda. S tím waterboardingem jdi do hájneři tvoje drogy a teďkom waterboarding. Ach jo, já už se z tebe zblázním, ty princezničko. Proč říkáš princezničko, ty malý jablko? Nejsi náhodou jablko po tvý mámě, protože tvoje máma bylo To rozpitvaný ty jsi rozpitvaný jablko. Ha?
Ty náno. Tak, už se přestanete vy dvě hádat. Tady to není, abyste se odhádali. Tady je být kamarádky, chápete? A jdeme. No, vidíš, máme být kamarádky. Určitě budu lepší princezna než ty jablko. Ale už dost. Váš prostě. Aha, ten tvůj vřízko se nedá poslouchat. Ty Co ti přijde tak vtipnýho, ty malý ovoce? Víš co? Teď sama si zbalíš. vidíš, jak mi to sluší, ty Ty princ. nejsiš princezna, když já jsem. Mám další drogy, dáte si, já mám plno,